já vás zdravím všechny po vánočních svátkách. Doufám, že jste si je všichni užili v pohodě a v poklidu s těmi, které máte rádi. A já se vám teda hlásím stále tady s miminkem v bříšku a jsem tady nyní ve 39. týdnu. Už si tedy říkám, že to není ani možné, že už jsem v takovémhle týdnu, protože to před pár desítkami týdnů vypadalo, že porodím každou chvíli a nyní mám termín za pár dní a miminko se zřejmě tedy na svět nechce. Na to, že teda do mě napíchávaly ty kortikoidy, čípek se strašnou rychlostí zmenšoval, tak tedy stále držím. A doufám teda, že nebudu miminko ještě přenášet, že se umoudří a v příštím týdnu teda na nás vykoukne. Je to už pro mě docela náročný, protože opravdu ta noc nejen, že pořád navštěvuji toaletu, ale i se člověk pořádně nemůže vyspat. Můžu spát jenom na pravém nebo na levém boku. A po delší době mě oba ty boky už bolí, takže opravdu je to takový nepříjemný. Když už člověk trošku zabere, tak malá začne cvičit v bříšku nebo začne škytat, což mě teda tak probudí, že u toho nemůžu spát. Každé zvednutí třeba ze židle nebo ze sedačky je už taky takový bolestivý. Je, podle mě už je jakoby moc velká a v tom bříšku už není tolik místa a už to hrozně moc tlačí. Zase mě v posledních dnech začala teda strašně pálit žáha a natékají mi tedy hodně nohy a začaly i občas i prsty. Ale neudělám s tím nic, musíme teda ještě vydržet. O druhém vánočním svátku jsem byla na monitoru. Milá tam samozřejmě zase zřádila. Ale monitor jsme natočili v pohodě, docela mi přišlo, že i rychle. A další monitor a poradnu mám teda hned po novém roce, což je teda 2.1. Popravdě jsem měla teda strašný strach, aby to teda na mě nepřišlo na Štědrý den, ale teda proběhlo to všechno v pohodě. Byli jsme se projít na kampi a byli jsme pro betlémské světýlko, takže ani ta procházka mrně už se z bříška nevyhnala. A Ježíška jsme si teda užili. Myslím, že teda nadělal všechno, co si každý přál, možná i někoho tady překvapil, doufám. A byl to takový krásný pohodový den. Tak tady jsme si užili svátky, protože jsme teda nikam nejeli, strávili jsme je doma tady. Malá si užívala dárečků a myslím, že to bylo takový v pohodě. Koukali jsme i na pohádky, byli jsme na procházkách doufám, že takovýhle svátky budeme mít i příští rok. Ne, že bych teda neměla svoji rodinu a ty nejbližší ráda, ale tohle to mělo taky takové své kouzlo, že jsme nikam nemuseli a nemuseli jsme nikoho objíždět a předspávat se u každého, protože to tak vždycky funguje, že u každého dostanete oběd a pak ještě plný stůl. A tohle to bylo opravdu jenom v naší režii a myslím, že se nám to povedlo a jsem za to hrozně ráda. Myslím, že i malý se to líbilo, že si mohla hrát s
těmi hračkami nebo s těmi dárečkami, co dostala, a že byla spokojená. Samozřejmě bych teda nejraději ty Vánoce trávila někde na horách, kde bychom byli zasypaní sněhem, než tady v Praze, kde teda sněhová nadílka asi přijde možná až v lednu, nebo jestli vůbec. Ale i tak se to zadařilo a třeba procházka po té kampě byla na Štědrý den taková kouzelná. Ta kampa není tak... není tam tolik cizinců, takže to je takový vánočnější a je to takový kouzelný. Tak teď už nás teda čeká jenom Silvestr, který teda nějak jako neprožíváme, ale uděláme si něco dobrého k snědku. Samozřejmě si připijeme, popřejeme, koukneme na ohňostroj a myslím, že tím končíme. Uvidíme, jestli malá vydrží, nebo ji potom zbudíme, aby se podívala na ten ohňostroj a taky si s námi připila. A doufám, že teda nám ten nový rok přinese i toho nového člena, na kterého teda netrpělivě všichni čekáme. Takže já vám všem přeji všechno nejlepší do nového roku a těším se zase na další týden.